Šumperští policisté mají v hledáčku železniční přejezdy. Jedná se hlavně o ty, kde se v minulosti staly vážné dopravní nehody, jako například tito řidiči osobního auta, kteří nerespektovali výstražné blikání a bezohledně vjeli na železniční přejezd. Jen v únoru jich odhalili hned několik. Za takový život a ohrožující přestupek mohou udělit policisté pokutu až do 5 500 korun. V případě správního řízení až 25 tisíc. Střet vlaku s autem nebo člověkem končí přitom v mnoha případech fatálními následky.